Mají asi černé myšlenky, ubožáčkové. Myslí, že na ně všichni zapomněli. Z nás budou mít radost. Prosím. Tak co, hrdličky? Přivedl jsem svého přítele. Svého drahého přítele, starostu 18. okresu. A co vykoná pan starosta z 18? Vím ani. Vím ani. A co tam umláš? Vím ani u něčem. Co teď vykoná pan starosta z 18? No, svatební obřad. Prosím, pane starosto. Pane Michel Gauchere, chcete pojmout za... Michel Gauchere je tady. Pane Michel Gauchere, chcete pojmout za manželku zde přítomnou slečnu Jane Gardnerovou? To je snad zbytečná otázka. Ale kde pak není, račte odpovědět ano nebo ne. Ano. Slečno Jane Gardnerová, chcete pojmout za manžela zde přítomného pana Michela Gauchera? Ne. Nevěsta má hlavu v gipsu, nerozuměla. Opakujte to, prosím. Slečno Jane Gardnerová, chcete pojmout za manžela zde přítomného pana Michela Gauchera? Hovno! Ona je v delíru. Urážka městského správního úředníka při výkonu funkce. Slibuju vám, že to tak nenechám. Znám lidi, co za to dostali 3 měsíce. Ale počkejte, dáme obci dar. Ne, to nejde. 3 měsíce je málo. Doufám, že ti na to napaří mnohem víc. Bude z tebe stará pana. Někde na divokém západě. Ztratí zuby kvůli mápnu nemodě. A tvoje pesa, která jsou dnes jako kivadlo hodin, seknou jako svědky. Budeš mi psát onografický dopisy a já je budu číst i Hasánovi, aby se měl čemu smát a já se mezi tím ožením s kašmírskou královnou. A co to se mnou je? Cítím se jako kuze? Je... Ty bestie! Zabiju tě! Ne, doktore! Doktore! Chtějí mě zabít! Ona nechce!